Strana 27, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Průměrně má člověk na hlavě 100 000 vlasů. Hm? No a co s tím? Přibližně kolik vlasů má na hlavě tatínek, když víme, že mu pětina vlasů vypadala. Aha, takže pozor, to si znázorníme možná takhle jsme ty vlasy takhle vyrovnali za sebe, tak tohle jsou všechny vlasy, těch je 100 000. A tady se mluví, že mu vypadala jedna pětina. To znamená, že to rozdělíme na pět stejných částí, myslím, že se mi to povedlo. A tahle, ta jedna část, jedna pětina mu vypadala. Kolik to je? No, jednoduchý. 100 000 děleno pěti. A to teda žádný dlouhý písemný dělení, tohle vidím, to je 10 děleno pěti, to je 2 a 4 nuly k tomu. Takže to je 20 000. Jedna pětina je 20 tisíc. A tatínkovi vypadala a máme tady, kolik má ještě na hlavě. Takže to je 100 tisíc minus těch 20 tisíc, takže tatínkovi na hlavě po vypadání jedné pětiny vlasů z těch 100 tisíc zůstane 80 tisíc. Jo, je to tak. Béčko. přibližně kolik vlasů má na hlavě dědeček, když víme, že mu pětina vlasů zůstala. No tak tomu zase všechny tyhle vypadaly. A právě tahle jedna pětina mu zůstala. Tak to nemusíme vůbec nic počítat, nebo to už máme spočítané. 100 000 děleno 5, rovná se 20 000. Je to tak a jasný. No, tak tohle bylo mohlo, docela pěkný na úvahu, jednoduchý a na uvažování. No, ale prosím vás teďka, jestli máte tatínka, kterému vypadávají vlasy, nebo dědečka, kterému ty vlasy už vypadaly, prosím vás, nepřepočítávejte jim ty vlasy. Nemuselo by jim to dělat dobře.